Dobrý večer. My máme dvě dcery a ona, ta starší, je taková egoistická, že furt něco chce, má neustále požadavky, které si myslí, že ji budeme automaticky plnit. Je takovýhle typ prostě člověka. A nedávno chtěla, projevila přání, že chce morče. A ona, když něco chce, tak s manželkou buď s ním souhlasíme úplně, nebo s tím nesouhlasíme vůbec, případně se dá udělat kompromis. Tak jsme jí to morče dali. Trošku se divila, že jsme jí k němu dali hranolky. Počkejte, vy byste jí taky dali radši bramborovou kaši? No. Možná jsme my, mimo, nevím, jo. A já jsem ještě říkal, a příští neděli dostaneš andulku. A dcera začala mít takový zásek, my jsme se dozvěděli hned další den, že odmítla ve školní jídelně španělskýho ptáčka. Jo. Pak byly Velikonoce, manželka ještě říkala, že na Velikonoce vždycky nastoupí tři kočičky. Měli jsme čevapčičí, jo, to je... přestala jíst maso, prostě zkrátím to, jo. Vůbec odmítala jíst maso, dokonce měla problém s přijímáním potravy, vůbec strašný. A pak to vzalo zvláštní obrat, že dostala ve škole novou spolužačku ze Slovenska. A ta Slovenka si přinesla jednou k svačině takový balíček z nějakého obchodu asi se slovenskýma potravinama, na kterém bylo napsané morčec je meso. Jo, a ještě dceři dala ochutnat, jí to strašně chutnalo, jo. A to je zvláštní, že zrovna slovenská holčička představuje u naší dcery tak velkou autoritu, jo? To je ostatně trošku mi to připomíná to jako u nás dospělých, jo? My taky občas, když tady Slovák udělá něco, co by u Čecha ještě před pár lety nám přišlo neuvěřitelný. Tak když to udělá Slovák dneska, nám to přijde v pohodě. Jo? To je asi nějaký ten proslovenský sentiment. Přeci jenom jsou to naši bratři, i když obrazně řečeno se odstěhovali do svýho. Taky zvláštní věc, oni se chtěli dělit, tak strašně se chtěli dělit, že když se jim to povedlo, tak od okamžiku, co se rozdělili, tak jsou všichni v Praze. Plná Praha, Slováku, jo, nevím, Průhonice, nebudu vyjmenovávat. Nevím, proč mě napadly, namátko, další čtvrtí, plná Praha. Slováku, jo, nevím proč. Já bych mimochodem byl proto, aby Slováci nám vrátili Tatry. Který byly dřív naše. Stejně jako všechno, co je dneska jejich. A my bychom jim za to mohli vrátit Andreje Babiše. Mimochodem jsem si vzpomněl, jak se jednou Babiš v televizi stěžoval. Lidi na mě na ulici pokřikovali estebáku. No jo. Jenomže jak to víš, že to bylo na něj? No? Radši těm dcerám. Ta mladší zase, ta nedávno vyhlásila, ona je taková jako dobračka, má ráda zvířata, tak vyhlásila, že bude vegetariánka. Tak jsme si řekli s manželkou, že to budeme respektovat, takže dneska, když si kupujeme párky, tak jí koupíme kostelecký. Ať se rozvíjí. Teda takhle, jako aby poctivě řečeno, já jsem nečet celý složení těch kosteleckých párků, jako byl jsem vždycky slabý na chemii. A nemám tolik času nějak z Wikipedii, prostě ne, nebudu, kašlu na to. Já si rád čtu, ale musí mě to bavit. Já třeba rád čtu titulky časopisu, dneska je to na internetu, otevřu na mobilu tu domovskou stránku, to je Seznam a jedu takhle po ní a tam jsou různý vyložený ty nějaký zpravodajský bulvární různý weby a vždycky se prezentují nějakým titulkem, který se snaží napsat co nejsenzačněji, aby se jako nachytal a skočil do toho. A mě přitom ty titulky úplně stačí, jsou zajímavý některý. Třeba tam byl titulek. Příznivci teorie o tom, že Země je placatá, tvrdí, že mají stoupence po celé země kouly. Překvapivej coming out, jo. Nebo když se redaktoři, redaktorky bulvárních webů pohoršujou, oni o co jsou zprostší a víc si vymýšlejí a víc lžou a víc píšou, o to více pohoršujou, aby oni byli ta morální autorita, tak jedna nebo jeden se vysloveně rozčilili a napsali: pomyje se, musí v hrobě otáčet. Ztratila se urna s jeho popelem. To bych tu redaktorku zmáčnul pěkně, ona si ví, kde on je, jo.
Taky rád čtu takový nápisy na zdech, třeba v rockových klubech jednou bylo napsaný miluju Lízu, takový to by člověk nečekal, že jen se tak hezkýho jako čistýho v rockovém klubu miluju Lízu, jenomže právě to zkazil nějaký vandal, který ve slově Lízu udělal háček nad zl. Mezi oběma slovy udělal čárku a potom napsal moje číslo. Tak se mám co ohánět, děkuju, už se jdu podívat na mobil. Díky, hezký večer.